Dámy a pánové, já vás zdravím, mé jméno je Alex a já vás vítám u prvního tutoriálu na náš channel Movies Play TV. A je to tutoriál na Photoshop a v dnešním tutoriálu si ukážeme, jak udělat jednoduché pozadí na YouTube. Já si myslím, že tady to zvládne docela každý, není na tom nic těžkýho. Já vám třeba ukážu příklad našeho pozadí, ty, co nás sledujou. Takže naše pozadí teďkom vypadá takhle. Jo, je to pro mě to takový jednodušší, samozřejmě, že bych to vedl i víc obrázky a tak dále, ale tady to mi vyhovuje, je to jednoduchost a v tom je ta krása v jednoduchosti. Pak máme ještě tady avatara a tady je moviesplay.cz, jako mě to napadlo, že bych to mohl udělat, ale tak to je jedno. Takže my se na to vrhneme. Pokud se divíte, že máme 0 shlednutí, tak to je bug YouTube. Ale jdeme na věc. Zapneme si Photoshop, já vám pošlu odkaz na Photoshop, dám tam do popisku videa, já ho zkusím najít, kde jsem ho stahoval. Mám ho kreknutý, takže nemusím nic platit, já nejsem zrovna člověk, který by to chtěl platit, ale co nejdřív musíme udělat, máte ten tady ten YouTube channel. Vy vlastně potřebujete, abyste si tady to celý označili, takže na to potřebujeme. Zmáčkneme F11 a takhle se nám to zakryje. A zmáčkneme na klávesnici Print Screen. Dáme F11, tak. Teďko dáme soubor nový. Automaticky se nám ukáže rozlišení vašeho monitoru. Dáme OK a dáme Ctrl V. A vidíte, je tu okopírovaný to YouTube. Teďko vlastně my budeme potřebovat pravítko. Pokud ho vy tady nebudete mít, tak stačí tady dát, mám pocit, zobrazení a pravítka. Tady si chytneme a pojedeme, aby jsme prostě to tady nějak, aby to bylo tak nějak. Jo, to si myslím, že by mohlo. Jo, to by šlo. Tak, teďko. Já jsem to totiž dělal trošku jinak, ale já si myslím, že když se vrhneme na to, tak to nevadí. Takže, my vlastně si tady, já to dělal, tady to naše pozadí jsem dělal trošku jinak, ale to je jedno, ono je to úplně to samý. My si sem dáme plnou barvu, to je podle vaší libosti, jakou chcete barvičku, můžeme třeba takhle do žlutá. A přesto, vlastně nic nepotřebujeme, tak teďko vidíte, máme to tu hezký. Já používám text Snoopy, protože ten text pak vypadá takhle hezky. Mně se to docela líbí, je libovolně jde stáhnout, takže se na to vrhneme. Takže já si tady teda zmenším nějak velikost na písma, no to zatím nebudeme řešit. Jdeme na to, takže já jsem třeba dám, ahoj, jo, prostě tady si, já jenom fakt ukazuju, takže tady teď si s tím nemusím moc vyhrávat. Teďko nějakou velikost. Já nevím, no, jako by mohla být, tak já nevím 100. Ne, to je moc, 70. Jo, 70 zatím dáme. Já si tady značnu CTRL, ať si s tím textem můžu tady hýbat. Já si tady ještě takhle to otočím trošku, já jsem si nastavil totiž. No to je jedno. Ještě můžeme vybrat nějakou barvu, já si myslím, že tady to je méně výrazný, tak já nevím, můžeme dát třeba červená, ta vypadá na tom hezky. Zde si vlastně můžeme takhle. Jo, to by šlo. Dále si sem třeba můžeme vložit nějaký obrázek, můžeme jít na Google, já vám spíš ukážu, jednoduchý, teď ukazujeme jednoduchý úpravy s tímhletím, jo, pak se můžeme kouknout i na jiný úpravy s tím pozadím, takže, já nevím, no já bych tam udělal třeba auto nějaký auto, jo, prostě si tady nějaký vyberem, to je úplně jedno, já teda vybírám auta úplně jako jinak, než by tam mělo být. Já se teď podívám, jestli je to správně, ne, tak to není správně, to je jedno, takže já si nevím, auto, obrázně to je široký pojem, ne, dáme si sem, nevím, třeba Big Man Minecraft. To je úplně, ale úplně jedno. Já jsem používal na kamarádovo P,
pozadí, já jsem mu dělal pozadí a já jsem používal jakýho tě? Ne, já jsem tam Minecraft Pigman. Obrátíme to, Minecraft Pigman. Pigman. Tak. Já mám si, že bude níž ten Pigman. Tady, to je on. Ten se mi strašně, ale strašně moc líbí. On není špatnej. Dobrý, je stáhlej. Tak. Jo, já mám označený text. Takže, tak. Jo, můžete si takhle různě s tím pohrát. Sem třeba dám ještě YouTube. Jo, to můžu zase trošku otočit, třeba takhle trošku. Nebo si to můžu narovnout takhle, jo, prostě si s tím můžu trošku pohrát, aby to nějak vypadalo třeba takhle. Jo, můžete si různě s tím pohrát, je spousta věcí. Já mám teď ukázat takový jednoduchý návod. V dalším díle na Photoshop si uděláme trošku složitější úpravu, co se týče třeba textu, a nebo třeba i spíš toho pozadí nebo avatara. Takže pokud se vám toto video líbilo, neváhejte, dejte like, pokud budete chtít fakt, to už jenom na vás odběr, koment, koukejte dál na nás, budeme velice rádi, Frodo tam teď taky něco mám pocit, chce vydat, já teď nevím přesně. Teďko jste si možná všimli, že tam na YouTube vlastně je nový spíš taková serika, říkám Counter-Strike minutovky, je to takový minutovky z Counter-Strike, nějaký ty dvouminutovky, takovýhle, nějaký ukázky, jak se to tam killí s nožema, spíš bude jenom ten knife, takže budu velice rád, když na nás budete dále koukat a loučí se s váma Alex, takže ahoj.